Zdánlivě všední činnosti. Zdánlivě normální věci. Ale napadlo vás někdy, jaké srdce pohání běžné elektrospotřebiče? Ametek Náchod. Společnost Ametek Náchod již od roku 1996 vyrábí elektromotory do elektrospotřebičů, které denně používáte. Ať už se jedná o sekačku, vysavač nebo třeba vysoušeč rukou na benzínové pumpě, bez tohoto klíčového komponentu by to zkrátka nefungovalo. Za dobu 25 let společnost Ametek Náchod vyrobila více než 80 milionů motorů. Tyto krokové a uhlíkové motory denně slouží v domácích a profesionálních zařízeních. Denně se v Náchodě vyrobí více než 10 000 motorů, což je 80 palet zboží. A tyto výrobky pak putují do 35 zemí světa. Ametek Náchod. To je vaše srdce v elektrospotřebičích.